Maturitní a učební obory pro studenty zejména z Jižní Moravy a kraje Vysočina nabízí střední škola a základní škola Tišnov. Najdeme ji severozápadně od Brna. Vzdělávání v Tišnově navazuje na desítky let dlouhou tradici zemědělského školství. Současné obory však plně odpovídají poptávce po absolventech ve 21. století. Na naší škole vyučujeme základní učební obory, a to je oprava zemědělských strojů, automechanik neboli mechanik pro silniční dopravu a ošetřovatelství ve zdravotnictví. Uplatnění našich žáků je téměř 100%. Chodíme s nimi i na různá specializovaná pracoviště. Jedním z nich je třeba Centrum kardiovaskulární a transplantační chirurgie. A i zde je o naše žáky velký zájem. Myslím si, že je to určeno pro ty, kteří se v tomhle oboru najdou. Je to pomáhající profese a spoustu z nich má právě dobrý pocit z toho, že může někomu pomoci a naplňuje je ta práce. Já jsem tu školu zvolila, protože mě baví se starat o lidi a pomáhat jim a je hrozně dobrý pocit, když ti ten člověk prostě řekne děkuju, že jsem šikovná a že jsem mu jako pomohla. Jsem na této škole jakože spokojený, protože jsou tady jakože bezvadní kamarádi, super učitelé a jakože ještě jsem se s tím nikdy nesetkal. V prvním ročníku se zatím učíme ve třídách a potom od druhého ročníku začneme chodit do nemocnic. Naše odborná praxe se mění, žáci chodí každý měsíc do jiného zařízení, takže máme průřez jak ve zdravotnictví, tak v sociální sféře. Učební obory v Tišnově jsou tříleté. Jde o denní studium s kombinovanou praktickou a teoretickou výukou. Velmi oblíbené jsou u studentů zaměření opravář zemědělských strojů a mechanik opravář silničních vozidel, neboli automechanik. Za námi probíhá výuka budoucích automechaniků. Obor je učební, tříletý, zakončený výučním listem. Mohou absolvovat nástavbu podnikání. Tahle ta nástavba je orientovaná spíše jakoby ekonomickým směrem, to znamená, je to průprava pro samostatné podnikání, pro vedení vlastní firmy. Studuju vlastně zde obor podnikání, denní formu. Už jsem se tady vyučil vlastně opravářem zemědělských strojů a kdybych chtěl být vedoucím nebo mistrem na dílně, tak ta maturita je potřeba. Naši absolventi nemají absolutně žádný problémy s uplatněním, protože mimo výuční list v tom daném oboru získávají řidičské průkazy na osobní nákladní vozidla. Máme tady svářecí školu velice dobrou. Kluci mají ve druhém ročníku svařování elektrickým oblokem v ochranné atmosféře aktivního plynu a ve třetím ročníku potom mají svařování kyslíku a acetylovým plamenem. Nacházíme se v kovárně. A to kovářské řemeslo je jedno z nejstarších řemesel, jaké můžeme hledat. Žáci u nás mají možnost získat řidičské oprávnění na skupinu T, na skupinu B a C, to znamená traktor, osobní automobil a nákladní automobil. Učitelé a mistři na dílnách podporují ve svých studentech hravost a kreativitu. Třeba mechanici opraváři motorových vozidel sestavili poněkud netradiční, ale o to atraktivnější vozítko. Ze dvou vozidel značky Škoda Favorit vznikl vůz se dvěma motory a dvojicí volantů. Žákům, kteří mají například problémy s učením, ráda pomůže školní psycholožka. Zabývám se většinou poradenstvím. To moje poradenství je specifické v tom, že má takový lehce terapeutický přesah. Naši absolventi mají široké uplatnění v hospodářství této země a nejenom u nás, ale i v zahraničí. Takže studium u nás je správná volba.